Velká část seniorů se po odchodu do důchodu potýká s pocitem nepotřebnosti, ztrátou smyslu života a sociálního vyloučení. Jednou z možností seberealizace je v takovýchto případech dobrovolnictví. Jde sice o práci bez finančního ohodnocení, odměnou je ale pocit smysluplnosti, zvýšení sebevědomí a možnost využít své schopnosti i ve stáří. Mnohé dobrovolnické aktivity se formují skrze občanská sdružení, městské kluby, neziskové organizace či seniorská hnutí. Jsou zaměřené na pomoc lidem a rodinám v těžkých životních situacích. Například dobrovolnou činností, jako je hlídání dětí, se mohou propojit rodiny s dětmi bez prarodičů a seniori bez vlastních vnoučat. Zajímavou alternativou je také předčítání dětem v mateřských školách, dětských domovech a nemocnicích. Existují i různé dobrovolnické programy, které umožňují seniorům předat své dovednosti a zkušenosti dál mladší generaci. Všechny tyto aktivity utvrzují mezigenerační vztahy a jsou tak přínosem nejen pro zúčastněné, ale pro celou společnost. Dobrovolnictví může mít ale také podobu rodinné či sousedské výpomoci. Dobrovolníci pomohou s nákupem, venčením mazlíčků nebo třeba doprovodem k doktoru. Dobrovolníky ale můžou být i mladí lidé, kteří naopak pomáhají seniorům s různými volnočasovými aktivitami, při fyzicky náročnějších činnostech nebo jako společníci. Dobrovolnictví není nijak omezené věkem a kdokoliv chce, může pomoci.